Vítejte v seriálu Chytřejší za 100 sekund, dnes video 8, pojem Romanipech. Romanipech reguluje kulturní a sociální soužití, Romanipech popisuje kodex romské kultury, v Romanipej existuje také sociální legislativa, to máme, aby mohly být vyřešeny spory mezi rodinami, a na rodinných setkáních a oslavách neexistují žádné argumenty, hodně pochází z kódu indické kultury, který stále existuje a je praktikován dodnes, jako je velká úcta k starším lidem, rozdávání zlata na svatbách a zákony čistoty, to bylo Chytřejší za 100 sekund, doufáme, že jste se naučili něco nového a zůstanete zdraví, příští týden, Porajmos versus Farajmos.